Už ano. Tak taky čas jsem ještě nemal. Bonjour. Ale, zdravím. Ty jsi Charlieho přítel? Já jsem jeho brat. Čiže nie. Volám se Gabriel. Oh, velmi ma těší. Já jsem Helen, alebo, jako by si povedala ty, Helen. To jsi jako myslel? Nevím, jsem trochu dehydrovaný. Ako vidím, si cyklista. Čo som? No, cyklista. Ten, čo jazdí na bicykli. Ano, ano, jsem velmi vášnivý. Si cyklista. V izbe mám dokonca aj stacionárny sisikel. Okrem toho behám, robím rušáky a posilňujem svoje posadie. Très bien. Au revoir. Au revoir. Dobrá, čo? Dobrá, to je slabý výraz. Keby si uviděl nahu. A můžem? Mám nějaké fotky, ale logicky jsem na nich aj já. Prepáč, že se pýtam, ale kde se dá zbalit taká baba? A ještě viac jsem zvedavý, ako ju dostaneš do postele. Fakt to chceš vědět? Ano, v čem je tajemstvo? No, víš, Helen, je to tak, že... Treba mať talent. To nie je tajemstvo. Je to odpoveď na otázku. No dobré, talent a to je všetko? Pozri, každý z nás je v niečom dobrý. Napríklad ty... ty sa nezdáš. Prepáč, ale toto nosia na Tour de France. Helen, ja som bol práve na Tour de France. A mal som na sebe iba úsmev a kondom.